Anna je všade. And Mary also everywhere. A Mária je všade. And Joseph also. A Jozef tak. Hallelujah. These are the three names majority of the Christians have. Toto sú tri mená, ktoré má väčšina kresťanov. Thank God we are named after a saint. Ďakujeme Bohu, že máme mená po svätých. Why we are named after a saint? Prečo máme mená po We svätých? are also called to be saints. Pretože my sme tiež povolaní k tomu, aby sme boli svätí. And we know only saints can go to A heaven. my vieme, že jedine svätí môžu ísť do Nothing neba. unholy will go to heaven. Nič nesväté nemôže ísť do neba. Once I was preaching in Germany. Raz som kázal v Nemecku, I asked the people, opýtal som sa ľudí, how many of you want to be saints? koľký z vás chcete byť svätí? No one lifted up. Nikto nezdvihol ruky. I was a bit angry. Ja som sa začal I hnevať. said, all of you want to go to hell? A ja som sa ich opýtal, vy všetci chcete ísť do pekla? Then one man got up and A said, potom jeden muž sa postavil a povedal, Father James, when you asked, do you want to be saints? otec James, keď si sa opýtali, chcete byť svätí? We were thinking, to be a saint in Rome is very expensive. My sme mysleli na to, že byť svätým v Ríme, to je veľmi drahé. And we don't have enough money for A that. nemáme na to dostatok peniazy. This is in the mind of many Catholics. A toto je v mysli mnohých To katolíkov. be a saint means beatified or canonized. Byť svätý je u nich, že musia byť beatifikovaní a You kanonizovaní. read the book of Revelation. Prečítajme si knihu Zjavení. From all tribes, all nations, Od všetkých národov, zo všetkých strán. millions and millions are in heaven. Milióny a milióny ľudí sú v Church has picked up a few and canonized as examples for us. Cirkev vyberá len pár ako príklad pre nás, ktorých kanonizuje. So all in heaven are saints. Všetci, ktorí sú v nebi, sú svätí. And as we read Ephesians chapter 1:4, Ako čítame Efezanom kapitola 1:4, all those who believe in Christ are called to be saints. všetci, ktorí veria v Krista, sú povolaní k tomu, aby boli svätí. After explaining this, I asked the Germans, Potom, ako som toto vysvetlil, opýtal som sa how Nemcov, many of you want to go to heaven? koľko z vás chcete ísť do neba? All of them lifted their hands. A oni potom všetci zdvihli ruky. Hallelujah. So we have much ignorance, right, Takže máme about veľa saints. nevedomosti o svätých. As I told in the first century, Ako som vám povedal v prvom the storočí, Christians were called saints. kresťanov nazývali svätí. That's why Peter, Paul, etc. wrote letters calling them saints. Preto Peter, Pavol písali listy, kde ich nazývali svätí. That's our call. To je naše povolanie. Romans chapter 8:29. Rímanom kapitola 8:29. We are called to convert ourselves, change ourselves to the image of Christ. My sme povolaní k tomu, aby sme sa premenili na obraz In other Krista. words, to be like Jesus. Inými slovami, aby sme boli To ako be Ježíš. loving, gentle, Aby sme boli compassionate. milujúci, dobrotiví, And trpezliví. that's always look at the heart of A Jesus. preto sa vždy dívajme do Ježišovho That's why in the srdca. Catholic Church where the old traditional prayer. Áno, samozrejme v našej katolíckej cirkvi máme dávne tradičné modlitby. Jesus, meek and humble of heart, make my heart like your heart. Ježiš, srdca pokorného, daj mi moje srdce ako tvoje srdce. That's why we should come and kneel before the heart of Jesus Preto by sme mali neustále si klakať pred Ježišovo srdce and put our hearts in His heart a vkladať svoje srdce do jeho and srdca pray that we may be changed a modliť sa, aby sme mohli byť premenení from holiness to holiness, od svetosti k from svetosti, glory to glory. od slávy k sláve. And this is the work of the Holy Toto Spirit. je práca Ducha Svätého. Horšie ako nekresťan. No, the Lord is calling you and me to be disciples. Teba aj mňa, aby sme boli učeníci. You know, all the priests are in red today, Viete, všetci kniazy sú dnes červené. not because we are communists. Nie preto, že sme komunisti. Hallelujah. Why? The red is pointing out black. Prečo? Pretože červená poukazuje na krv, Martyrdom. mučedníctvo. That means a disciple is called to be a martyr. To znamená učedník, ktorý bol povolaný byť mučedníkom. And if you look at the Calvary, A keď sa pozrieme na Kalváriu, you can see two martyrs standing. môžeme tam vidieť stáť dvoch mučedníkov. One is Jesus Prvý je on Ježiš the cross, na kríži, shedding blood. prelieva krv. I say bloody martyr, Ja hovorím krvavý mučedník. shedding even the last
last drop of the blood. Prelial dokonca poslednú kvapku And svojej Jesus krvi. said, follow me. A Ježiš povedal, následuj ma. And there's a woman standing at the foot of the cross. A je tam žena, ktorá stojí pri pete kríža. Mary, our mother. Mária, naša mamina, Yeah, keeping all the suffering in the heart, ktorá uchováva všetko toto utrpenie vo but svojom not srdci, shedding blood. ale neprelieva. So a bloodless martyr. Takže je to nekrvavý mučeník. And my children, A moje deti, the Lord is calling you and me Pán volá teba i mňa, to be a bloody martyr aby sme boli krvaví mučeníci, or a bloodless martyr. alebo nekrvaví mučeníci. And these are times, A toto je čas, many bloody martyrs in the world. keď máme nás vo svete veľa krvavých mučeníkov. Yeah, I told already about it. Už som vám o tom povedala. In African countries, V afrických in krajinách, Asian v countries, ázijských krajinách. slowly coming to our European A countries. pomaly to prichádza taktiež do našich A európskych time of krajín. persecution. Je to čas pre nás. For us, we may have to shed the blood. Možno aj my budeme musieť prelievať For krv. that, we have to be close to Jesus. Ale aby sme mohli, musíme byť blízko And Ježiša. He is close to us. A on musí byť blízko We know His nás. name. Poznáme jeho Emmanuel. Emanuel. God with Boh us. s nami. He will never abandon. On nás nikdy He neopustí. said, He who comes to me will never I abandon. On uvedal, kto ku mne príde, toho nikdy neopustí. That's why we have to go and be with Him always. Preto musíme ísť za ním a byť vždycky s He ním. will never abandon. On nás nikdy neopustí. And we should also make an inseparable relation to Him. A my taktiež musíme urobiť neodlučiteľný And vzťah. that's what the disciples had. A to je to, čo mali učetníci. And you heard the first reading. A počuli sme prvé The čítanie. paradoxical life of a Christian. Ako má vyzerať život You kresťana. know, Jesus himself was a paradox. Vieme, že Ježiš sám bol paradoxom. God appearing as man. Boh, ktorý sa zjavuje ako človek. A God carrying the sins of man and becoming sin. Boh, ktorý nesie hriechy ľudí a stáva sa hriechom. A God dying as a criminal. Boh, ktorý umiera ako zločinec. All this is a paradox in Christ. Všetko toto je paradox Kristovi. And we saw how the disciples lived. A my sme videli, ako žili učetníci. They were dying for Christ. Oni umierali And pre that was life in Christ. A to bol život v Kristovi. That is paradox. To je paradox. Yeah, when we are with Jesus, Áno, keď sme s Ježišom, we are losing our life. strácame svoj život, But we are gaining. ale získavame. Hallelujah. The first martyr among the apostles. A on je ten, ktorý sa stal prvým učedníkom medzi apoštolmi. We know that Jesus had three close apostles. Vieme, že Pán Ježiš mal troch blízkych učedníkov. Peter, John, and James. Peter, Ján a Jakub. And John and James were brothers, A Ján a Jakub boli bratia. children of Salome. Boli deti Salome. Salome is the sister of Mother Mary. Ona bola sestra Panny Márie. Hallelujah. So they were very, very close to Jesus. Takže boli Ježišovi veľmi, veľmi blízko. And we know when there was a transfiguration, A my vieme, že keď bola premena, the three were there. oni traja tam boli. Also in Gethsemane, A taktiež keď sme, the three were especially with Jesus. tí traja boli špeciálne s Ježišom. As we have in the prayer group, we have a core group. A je to taká hlavná zostava modlitebnej skupiny. So the core group of Jesus, Takže hlavná zostava to Ježiša, whom he was opening his heart and sharing everything. komu on zdieľal svoje srdce, hovoril im všetko. And he had a prayer group, 12 apostles. A mal svoju modlitebnú skupinu 12 They were also very, very apoštolov. close to Jesus. A oni boli Ježišovi taktiež veľmi And if you veľmi. read the Holy Bible, A pokiaľ prečítame we Svätú can Bibliu, see môžeme vidieť, sometimes he was speaking to the crowd, niekedy hovoril zástupu, the big group of people veľkým skupinám ľudí, who believed in him, ktorí v neho uverili, hated him, ktorí ho taktiež and nenávideli, persecutors, ktorí betrayers, nasledovali, zradili, všetko. and certain times A niekedy he was speaking only to the disciples. hovoril len učedníkom. And very certain times seldom to these apostles, A niekedy im prehováral skrze týchto blízkych apoštolov. opening his heart. Otvoril im svoje So srdce. we are called to be his A my disciples, sme tiež povolaní, aby sme boli jeho not just učedníci. merely Christians. Aby sme neboli len hociakí The reason kresťania. God told the apostles, Pri jeseni Pán povedal apoštolom, go to the whole world and preach the choďte do gospel celého sveta a hlásajte evanjelium. and make disciples of me. A
urobte a buďte mojimi učeníkmi. Never said to make Christians. Nikdy nepovedal, buďte moji kresťania. The disciples were known as Christians in Antioch. Pretože učeníci boli známi ako kresťania. Hallelujah. Toto je kališné krve, ktoré sa polieva za vás a za všetkých na odpuštení griechu. Toto je smilúva nová a večná. Dokoníte na mojom pomľaku. On je Pán, on je Pán. Ježíš Kristus z mŕtvych vstal, on je Pán. Každé koleno ať poklakne a každý jazyk vyzná, že Ježíš Kristus je Pán. Ein mystery we are free. Moje píseň, co tak krásně zní, můj úchyt má spása, vedou si přicházíš, ty jsi můj štít, můj král. Moje píseň, co tak krásně zní, můj úchyt má spása, vedou si přicházíš, ty jsi můj štít, můj král. Moje píseň, co tak krásně zní, můj úchyt má spása, vedou si přicházíš, ty spása má. Ježíši, chválíme tě, jsi náš Pán, jsi spása má. Are you happy? Ste šťastní? Are you ready to listen to the miracles of the Lord? Ste pripravení počúvať zázraky Pána? All those who want to give testimony, please come to Vy the všetci, ktorí chcete dať svedectva, prosím, prídite teraz In na the name pódium. of Jesus, V mene in the Ježíš. name of Jesus, we have the victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Emmanuel, you When we come in the power of Jesus, in the power of Jesus, we have the victory. In the power of Jesus, in the power of Jesus, Emmanuel, you stand by the power of Jesus, suddenly you can stand deliverance. In the mighty power of Jesus, we have the victory. Praise the Lord. Hallelujah. We are the most important part of the retreat. Máme teraz najdôležitejšiu časť tejto duchovnej obnovy. Holy Mass. Svätú omšu. We have many programs, Máme veľa programov, but the most important is Holy Mass. ale ten najdôležitejší to je Svätá omša.
Chvála Kristu, bratři a sestry. Jsem z Ostravy, je mi 51 let, jmenuji se Honza. Těch zázraků mám spousty, jo. Je to šílené to, ale od roku 2010 chodím na ty duchovní obnovy od St. Jason. Tak plus 24krát už jsem byl. A teď nevím, který vybrat zázrak, ale asi ten první, ten byl vlastně v roce 2010, kdy já jsem byl nemocný ledviny játra a měl jsem exémy od 2 let, jo, a atypický exém, na rukách teď nemám nic, že? A měl jsem do krve úplně popraskané ty ruky a tam jsem vlastně v tom kostýřově, tak bylo tam moje jméno, řekl James, 4 Jany jsou uzdravovaný z nemocných ledvin a játer a pak i ty Jany jsou uzdravované. A já jsem tam říkal, který Jan, když tady je hodně Janů, tak jsem to v duchu řekl. A otec James řekl, ty Jane, věř, že ty jsi uzdravoval. Já říkám, jo, věřím teda. A pak jsem vlastně šel na tu nefrologii, kde jsem chodil, tak 3/4 roku, nebo možná i rok. A zjistili, že tam vlastně se stala změna, že vlastně bych tam neměl chodit, protože jsem úplně zdravý, jo. A tak jsme mě pozvali ještě za 3/4 roku, já jsem nic neřekl. Až potom, když obvinovali ty doktory, ty přístroje, že všechno je nějak špatně, já říkám, nic neobvinujte, stalo se to vlastně zázrakem božím, tak jsem to všechno vysvětlil, ten příběh, tak jedině tomu uvěřili, protože neměli žádné jiné možnosti. A to je jedna věc. Ještě řekl takový druhý zázrak, že bylo spousty i vedení duchem božím, protože otec James mě tak naučil za ty obnovy, jak s tím duchem jsme spolupracovat, takže v životě těch vedení je hodně. A takový velký zázrak, který jste možná ještě neslyšeli, tak já jenom zmíním v krátkosti. Viděl jsem i skřížení mrtvého člověka, jo? A stalo se to v mojí rodině. Moje žena zemřela, ona je tady se teď, no? A ona zemřela a vlastně já jsem zavolal záchranku, protože jsem nevěděl, jako, co se děje. A oni už věděli, jako, co jsem jim řekl, nebudu tak říkat okolnosti, ale ona byla otravena a tam nebyla možná klinická smrt vůbec, jo. A takže ten záchranář už tak všechno na tom přístroji byla vlastně jenom rovná čára, srdce nebylo, ona tento doktor vysvětlil, první přestala dýchat, potom přestalo být srdce a muselo to být více než 5 minut, jo, určitě, protože to srdce už tam nebyl žádný impuls a já si říkám, tak musí to tam ještě do zasuvky ten přístroj, ne? A pak si říkám, následně, tak baterky možná vyměnit. A to tež nedělali, tak si říkám, aha, tak něco je špatně. A potom vlastně ten jeden řekl, tomu mám důležitý magnety, nebo to už je pozdě. A pak tak ten první se otočil ke mně a říká, vlastně žena, nebo že, a ani to nedořekl, už jsem věděl, tak už mi vrkly slzy do očí. A vlastně taková lítost nad ní, jako tak, že vlastně takhle skončila, tak přijela taková milost, já jsem cítil takovou sílu, skrze mě prošla taková velká milost a najednou to srdce začalo být, jo. Normálně, ale ještě nedýchala. Tak ten doktor vlastně vzal tu čelist, tak ji zvednul a vlastně nadechal hlubokým nadechem, jo. Takže potom vlastně ji mohli odvést do nemocnice, tak vzali, byla jako taková malátna, tak ji vzali vlastně do nemocnice a ten jeden doktor to nějak neřešil a ten druhý pořád měl otázky, které to nechápal. Pořád chtěl nějaké informace, nějaké, nebo jako okolnosti, jo, ale i to, proč byla jako otravená ty věci nějakého, takže ale nakonec, já jsem taky nepochopil hned, ale potom vlastně nějak po 3 měsících nebo tak, i pořád Duch Svatý tak... Z Dánska. Pierwszy raz uczestniczyłam w rekolekcjach z ojcem, z mężem 16 lat temu. Ja som sa prvýkrát účastnila duchovnej obnovy s otcom Jasonom pred 16 rokmi. Miałam już 41 lat i bardzo z mężem modliliśmy się o dziecko. Áno, takže ja som, Janko, prosím, ak by si bol taký dobrý, že ľudia môžu byť pripravení už hore na pódiu v rade. Ďakujeme. Áno, takže ja a môj manžel sme sa dlhú dobu pokúšali mať ďalšie dieťatko. Pani doktor powiedziała, że to jest niemożliwe, bo mam bardzo poważny problem z tarczycą. Pán doktor povedal, že to nebude určite možné, pretože ja mám problém so štítnou žľazou a že som už stará. Tak. Podczas rekolekcji w Warszawie
A počas duchovnej obnovy vo Varšave, podczas adoracji z Najświętszym sakramentem w Jezusie Chrystusie, počas toho, ako bola vystavená Najsvätejšia sviatosť oltárna, modliłam się bardzo mocno: Panie Jezu, daj mi zdrowego synka. ja som sa veľmi silno modlila: Pane Ježišu, prosím ťa, daj mi zdravého synka. Tak. Po adoracji były świadectwa i po adoracji ojciec wypowiadał imiona i powiedział tak: a teraz Pan Jezus daje Wioli synka, o którego się modliła. Dokładnie takie słowa. A po adorácii otec James vyslovil presne takéto slova. A teraz Pán Ježíš dáva Viole synčeka, za ktorého sa tak dlho modlí. Na drugi dzień podeszłam na podium i dałam świadectwo. A na druhý deň som išla na pódium a dala som svedectvo. Powiedziałam: dzięki Ci, Panie Jezu, za zdrowego synka, którego mi dałaś. Halleluja. Ja som povedala: Pán Ježiš, ja Ti ďakujem za zdravého synčeka, ktorého si mi dal. Halleluja. Zadzwoniłam do męża, Ale ja som vôbec nebola s mojím mužom, bo nie byłam z moim mężem, bo wtedy pomagałam ojcu. pretože ja som nebola s mojím I mužom. mówię Tomkowi: Tomek, mamy synka. Ale volala mojemu manželovi, Tomkovi: Tomek, Pán Ježiš nám dal synčeka. Halleluja. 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 Za 3 miesiące poczęło się dziecko, A za 3 mesiace sme počali dieťatko. a za 9 miesięcy ojciec ochrzcił synka o imieniu John Jakub. 9 mesiacov nám otec pokrstil synčeka Jan Jakub. Aleluja, chwała Panu. Halleluja, chvála Pánu. Igor Bacel, jsem z Valašské Bystrice, bude mi 61 let. Měl jsem velké problémy 25 roku s bedrami. Obratle jsem měl až 4-5 posunuté, 10 mm, další rok 11-12. Byl jsem na otce Jamese v Praze před 14 roky. A když jsem odpustil otcovi, tak jsem ucítil velké teplo v bedrech a od té doby se udělám daleko víc práce, než když jsem mohl. A také vtedy jsem dělal s energiemi Reiki 2. stupeň. V kostele jsem měl strach podívat se na oltář, při proměnění jsem se musel schovávat. A na otci Jamesi v Praze jsem se z toho zbavil tady těch problémů. Můžu vydat tohleto svědectví, jak náš Pán je úžasný a jak uzdravuje. Jmenuji se Renata, je mě 62 roků a když mě bylo 59, tak jsem začala mít gynekologické problémy, když už jsem byla asi 12 let po přechodu a probíhalo to tak, že se tam objevovalo nějaké krvácení a polypy a můj gynekolog chtěl samozřejmě, aby šla na operaci a hovořil o velké operaci, jako dělohu, vaječníky, všechno odoperovat. A bylo to v době, kdy jsem se dozvěděla, že tady otec má duchovní cvičení v Brně a opravdu jsem byla velikou takovou boží silou, jako jsem cítila, že tam určitě mám jet do toho Brna. A tak jsem tam jela, modlila jsem se a tu lékařskou kontrolu jsem si domluvila až po tomhle duchovním cvičení. K tomu lékaři jsem měla jít, vlastně domluvit si už tu operaci. Pan doktor už se mnou nechtěl diskutovat. Byly modlitby za uzdravení, otec se tady modlil za nás, za všechny a úplně ke konci řekl: Renato, jsi uzdravená. A protože já jsem takový nevěřící Tomáš, tak jsem se chtěla zeptat, kolik Renat je na recepci. Vůbec v tu chvíli jako jsem necítila, že bych mohla být uzdravená, ale tak nějak vnitřně jsem tomu věřila. No a pak jsem asi za 3 neděle jela na kontrolu a teďka jsem viděla, jak pan doktor na ultrazvuku se tak pořád udiveně dívá, jak mě pořád prohlíží a říká: no tentokrát ne, teda ta operace, vy jste úplně v pořádku. No ale že mu to nedalo, že je velice pečlivý, tak jsem měla tam jet za 4 roku znova. Tak jsem tam znova jela a měla jsem strach, aby to nebylo něco ze mě a Pán mi řekl slovo: já jako své dary neberu zpět. A tak znova jsem tam šla na to vyšetření a znova jsem byla v pořádku. Pak pan doktor mě znova po půl roce a řekl: jste v pořádku,
stačí kontrola za rok. Tak jsem Pánu za to velice vděčná, že jsem mohla na svém vlastním těle prožít uzdravení a jsem moc vděčná, že vám můžu toto svědectví říct, abych vás povzbudila ve víře v našeho Pána. Amen. Halleluja. Ze Zlína. Já jsem byla 4 roky zpátky na duchovní obnově otce Jamese v Hlohovci a my jsme nemohli teda mít 15 let děti a při uzdravování vlastně na závěr té obnovy mě Duch Svatý řekl si uzdravená z neplodnosti. A já se svou kamarádkou, která tam se mnou byla, jsme šli ještě dozadu k oltáři se modlit a Pan Ježíš jí řekl, že mě dá brzy znamení a ještě vlastně tu noc za mnou ve snu přišel anděl a řekl mi, budeš mít dítě. A dneska mám 2,5 leté dvojčátka, Lucinku a Janku. Halleluja. Halleluja. Děkuji. A potom ještě druhá věc, která se stala, Pan Ježíš mi ještě řekl jednu věc, uvolním tě z okovu. A já jsem měla, dejme tomu tak 5 let zpátky sen, a měla jsem okovy na obou rukách a řetězek. A potom vlastně asi tak 2 roky zpátky, nebo 2,5, jsem šla vlastně, jsem měla znovu sen a tam už jsem měla jenom jeden okov na takovém dlouhém jako řetězi a šla jsem kolem jezírka. Ahoj, jsem Honza, jsem introvert, takže zázrak už jenom to, že tady stojím teda. Mně se stalo vlastně to, že kdysi se mi hodně zhoršovalo zdraví, byl jsem nemocný, doktoři nevěděli, co se děje, proč se to zhoršovalo. A potom jsem se já, máma a jeden otec z jednoho kláštera začali modlit novém ke svatému Šarbelovi a postce, chodit do kostela. A 4. den vlastně zjistili, co to je. Vzali mě do nemocnice, kde jsem byl na tom tak hodně špatně, ale ničeho jsem se nebál, cítil jsem přítomnost Boha, Matky Boží, věděl jsem, že to dobře dopadne všechno. Takže i když jsem byl víceméně mrtvý než živý, tak to bylo vlastně nechci hezký, ale klidný prostě na všechno. A nakonec jsem se z toho dostal a snažím se o obrácení. Chtěl bych vám podat, je to takové svědectví. Víte, co jsem křesťanem už 40 roků a 30 roků předtím jsem měl různé závislosti, když jsem se modlil každý den, že se zasloužil závislosti a podobně. Ale mohl jsem se jich zbavit za nic na světě, až mi jedna žena, která Ducha Svatého má dary Ducha Svatého, poradila, že 7 mší svatých za rodové kořeny z otcové strany, 7 mší svatých z matčiny strany. Tak já jsem šel a obětoval jsem ne 13 mší svatých, ale 18. A hned, jak jsem je nechal odsloužit, tak ty závislosti se sami zvrátily a nic nevěděl jak. Takže to vám chci říct u tady tomu. Pak ještě vám můžu říct další krátké. Víte co, doktor mi objevil malý nádor na plicích, říkal, je třeba to sledovat a potom to zavčas vyoperovat. A já jsem byl v Medjugorje na pouti, tam jsem byl možná adorovat každý den 5 hodin v kuse před Eucharistii a já jsem tam adoroval každý den 3 týdny a 3 hodiny denně a říkám, Pane Ježíši, proč bych měl nechat sobě kuchat, když ty mě můžeš uzdravit, jestli chceš, tak je uzdrav. A když jsem přijel, tak doktor říká, není to tamhle ten názor, asi se špatně přitiskl na rentgen. A prostě i na další rentgeny, co jsme v další roky, tak už to tam jako taky nebylo. Takže nechci to dokládat lékařky nebo něco probilo další jako takhle, jo. No a potom další uzdravení, víte co, dostal jsem těžkou koronézu, nevěděl jsem z čeho a podobně. A další, jel jsem taky se modlit za uzdravování, dostal jsem od Boha znamení různé, že mám odpustit druhým a když odpustím těm druhým, takže budu uzdravený. Trvalo mi to hodně dlouho, protože s odpuštěním mám
nekonečně jako problémy. A když jsem skrze Boží pomoc dokázal odpustit druhým, tak se ta proroka potom jako ztratila. Hallelujah. Thank you, Mám Lord. chci ukázat právě tady. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Chvála Kristu. Moje svědectví je o tom, jak jsem od roku 2024 bojovala s mentální anorexií, kdy jsem fungovala přibližně rok a pár měsíců na tom, že jsem většinu dne z týdne vůbec nic nejedla. Přibližně ve 4 dny v kuse jsem nic nejedla, jenom jsem pila čistou vodu a jedla žvíkačky a to bylo všechno, co jsem dokázala do sebe dát. A takto jsem fungovala rok. A potom jsem byla na duchovní obnově s otcem Jamesem v Brně a bylo to pro mě hrozně emocionální a pořád jsem se nedokázala vyrovnat s tím, co prožívám. A nějak přibližně asi měsíc na to jsem dokázala už do sebe dostat nějaké jídlo a teď jsem plně zdravá a dokážu normálně jíst. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Jsem znám ještě na to slovo a chtěl bych se vám říct toto svědectví. V roce 2002 jsem začal mít zdravotní problémy, přestal jsem cítit prsty, začal jsem se kopávat a doktoři nevěděli, co jsem. Vyzkoušeli všechny možné možnosti, až v roce 2006 zjistili, že mám roztroušenou sklerózu. No, tak začala léčba a můj stav se pořád zhoršoval. No, a v roce 2011 už jsem šel jenom pár metrů a už jsem dál nemohla. No, potom v tom období v roce 2011 tak moje manželka přišla s tím, že samopší usázali a otec James má nějaká duchovní obnovu. Tak jsme se tam viděli a otec se řekl, že se bude modlit nad těmi, kdo má rakovinu a roztroušenou sklerózu. Když se nade mnou pomodlil, tak mnou projela taková nádherné teplo a najednou jsem zjistil, že nemám žádné bolesti. No, už to bylo v pátek, v úterý jsem měl na kontrolu k doktorce a ta říkala, že jsou úplně jiný, tak jsem mi řekl všechno o ty duchovní obnově a o uzdravení a doktorka řekla, že to zabrala léčba. A jsem tvrdil, že to netedá, že mě uzdravil Ježíš a ona se mnou jako trošku polemizovala, no, ale potom mě nechala být, tak když si to myslím, tak že to tak asi bude. No, můj známý řekl, že to je sugestce a že to mi za chvilku přejde. Tak už mi to přechází 15 let. Takže já se dělím.